bych chtěl startovat s tím tandemem. Jo, aha. Já jsem si ani nevšim. Tak, startuju. Já nedělal! Michal nedělal! Nedělal, Michal.
Thank you.
Michal je. A ty to umíš, teda? Já si klidně chvíli budu ještě lítat. Thank you.
jsem tady.
kurva. Dobrý, ne? Tak já už jsem to dělal, že jo? Co? Tak. Já se toho moc nebojím, no. Letěl tam, já jsem vůbec nebrzdil, já jsem jenom přenesl váhu a nebrzdil jsem. Jo. Ten, co jsem, ten druhý. Jo. Tam, když jsem letěl, tak jo.